A co malýho Péťu, toho mi ukázat můžeš? Spinka. A můj Filip ho právě uspal. Víš, pojď, se známím. Pojď, asi bys měl, Petře. Se známit s Filipem, on co nás stará. Ahoj. Moc mě těší, Filipe. Neznám vás od někud? To je možný. Ne, neboj skromnej, no jasně, že ho znáš. On je náš olympijský vítěz, veď ty. No. Ano, jistě, vy jste ten, co prodal olympijskou medaili, to je pravda. Jo, no, to je ono, to je úplně jedno, co jsem dělal předtím, nebo co dělám teď, já jsem prostě ten, který prodal olympijskou medaili. Tak, protože to bylo krásný gesto přece ty. No.